Charakteristickým rysem voleb do západoevropského parlamentu byl nezájem občanů. Ve Francii přišlo k urnám přes velmi intenzivní kampaň pouze 60% oprávněných voličů. Ale první zprávy o průběhu voleb ukazují nezájem voličů. Hodně se poukazuje na první porážku britských konzervativců v čele s Margaret Thatcherovou po 10 letech vlády. Skončili bez jednoznačných vítězů a přesto z nich vyšla řada poražených. Podle odhadů se účast voličů pohybovala na katastrofální hranici 25%. Na Jičínsku ve Valdické věznici může odvolit skrz mříže i Jiří Kajínek. Zájem o volby je vlažný. Potvrdil se tak trend od prvních voleb v roce 1979. Od té doby se zájem voličů pravidelně snižuje. Účast je velice slabá, je to takových 16-17% do současné doby.